Nastupujte do spěšného vlaku 1712 společnosti České dráhy ve směru Ruda nad Moravou a Zápěch nad Moravě. Pravidelný odjezd Kalimonní 55 na minutu 14, vlak je připraven k odjezdu. Takže ahoj, já tě vítám u nového videa ze hry Train Simulator a dneska to bude jízda na trati 292 z Hanušovic, pojedeme do Ramzové a do Horní Lipové, pardon, a z Horní Lipové pojedeme zpátky do Hanušovic. Tento díl bude asi jenom dvoudílný zase, protože mi to tak vychází na ty videa, si nastartuju soupravu, nahodím si světla, odbrzdím si, trošku stisím zvuk, odbrzdím si všechnu soupravu, začneme foukat. Takže otevřeme dveře. Čtyřicítka, máme otevřené dveře. A teď máme odjezd ve 4. Což doufám, že stihneme. Už nám tam svítí zelené, ale dneska to nedokončíme celé. Dneska dojedeme pouze tady s tím a dojedeme pouze do stanice Horní Lipová a potom zpátky už si to nikdy nedám. No, možná si to někdy dáme, ale toto ne. A je to posila Pardubická. Česká jde. Lipová lázně, zastávka, Lipová lázně, Horní Lipová, Ramzová, Brna, Nové Losiny, Jindřichov na Moravě a pravidelný je 7 hodin 49 minut. Vlak bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Důvodem zpoždění je snižování vlaků na jednokolejné trati. Takže je tady taková posila. Dneska bychom mohli dojet do té Horní Lipové 44 minut, byl víte ten díl možná víc. 44 a zpátky už si to dáme, protože bychom to nestihli. Hanušovic máme odjezd za minutu. Je 3, ve 4 máme odjezd. Není to podle pravidel jízdního řádu, úplně jiný řád, ale jenom jsem vám tady chtěl něco ukázat. Tady je furt kříž. Ale tady na tom trati to nebylo. Já jsem si tady dodělal BH něco, jak se to jmenuje, nějaké ty nové výstražníky jsem si tady udělal. Což mě už trvalo, jak prostě tady jsou úplně staré, až do 71. Už jsem to tady přidělal, jak to tady ve skutečnosti je. Tady taky, a to stejné jako tam, akurát, že vzadu už nejsou takovéhle dřevěné, ale jsou prostě, nevím, jak to je, ledky, ledové závory, ledkové závory. Dolní Lipka, prostřední Lipka, Červený Potok, Podlesí a Vláské, pravidelný příjezd 17:41 minut. Nevstupujte do kolejiště, dokud vlak nezastaví. Myslím, že můžeme vyjet. Pomalu a jistě můžeme vyjet ze stanice Hanušovice. Naše příští zastávkou je stanice Potůčník. České dráhy ze směru Jeseník, Lipová lázně, Horní Lipová, Ramzová, Brna, Brna, Nové Losiny, na Moravě. Pravidelný příjezd 18:49 minut, vlak dále pokračuje v směru Polčíkov, Novou Postřelou, naše příští stanice Potůčník. Příští stanice Potůčník. Ty máme být v 9. Je 4. Doufám, že to nějak stihneme. Já doufám, že to vůbec stihne tam to jet. Měli bychom tam stihnout dojet. Uvidím. 40, já jedu 40 a pískače.
Pardubická a Jihočeská. Žlutá a červená. Je to ale jsou to příště zde. A zde se tady to jde tyto bliká, hezky, tam už se znamená konce i ole. Takhle to tady vypadá i ve skutečnosti, si mám přejet takhle. Dělal jsem to podle reality. Ale tady ta vlečka už tam myslím není, nebo je, a kola jsou úplně zastaralé, nebudou vidět. Co z toho? Toho pískače, nevím proč. Ještě normální světelné zařízení a tam dál taky. Jsem se odstranil pár pískačků, protože tady byly jako na pískačky na ten nadřez, tady byla stopka. A už tady dneska je taky to zabezpečovací zařízení, takže by to vypadalo divně. Už zahoukáme hezky. Dobře, houkáme. Zahoukáme si. To je ono. Vyzovala, já jsem tady ty křiče tady už ve skutečnosti taky jsou. A tu máme už 50. Já přidám trošičku, jsem pozadu. To minimálně předhání moc. Bude 40 autobusem. Mám červenou vedru, super. Toho pískače. Jsem šel ten nepřejezd, bude pískaček. Tady to auto bude samo přejezd. Další videa z této hry, tedy simulátor, tak prosím nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a vždycky mějte rád a sledujte moje videa nadále. Tady už blíká přejezd, jak to že jedu, když se už blíká přejezd? Já jsem to nevyměnil, protože jsem mi nechtěl měnit. Já jsem to nevyměnil ještě, ale měl by to být už s zavorama, ano, je tam se zavorama daný, jsem to tam dával, asi 2 měsíce dozadu. Jsem mi říkal, že už tady jako to je toto a on mi to prostě pouštělo do toho softwaru a všechno prostě. Jste víš, že? A tak tady chyba. Moje asi, protože mi to tady nebylo na tuhle stránku. To. Ty vlak. Jsem zbudu celý závory, tam jsou závory. A už jsme u stanice Potůčník. Už jsem pomalu vlastně. Když tady si dát úplně do výběru. Bych to možná nechal takhle, ať ještě jedeme nějakou tu dobu. Máme za minutu tam příjezd a za minutu odjezd. Takže snad stihneme tak i tak. A zastavujeme na stanici Potůčník. Vlezli jsme se, jo, vlezli, super. Teďko otevřeme dveře. Jenom mi zase pro změnu otevřít dveře, to je super. Takže sleže to. Tak, já myslím, že můžeme pomaličku a jistě vyjíždět. Pardon, ještě nemůžeme, mám otevřené dveře. Počkáme, až se kontrolka a můžeme vyrazit. A naše příští stanicí je Jindřichov na Moravě.
My máme příjezd 13. do 14. Za 2 minuty příjezd. Za to odjezd. Tak. Pomaličku a jistě se blížíme do stanice Jindřichov na Moravě. Jindřichov. Za chvilku tady bude 40. S tím valíme i to a už to bude 40. Hony, nebo jak to říct. Můžeme jet a vjezd do ven návěstí svítí, oběduje svítí zeleně, takže můžeme pomaličku a jistě jet do Jindřichovu. My tam přijezd až za 30 vteřin. Vystihnout. Mám tak minutu zpoždění. Škoda, že tady ta trať není hotová až do Jeseníku. Protože pak bychom mohli jet až do Jeseníku. A nejenom do Horní Lipové, protože dál sice vedou koleje. A už tady není nic. Tady je Horní Lipová, tady je třeba Ramzová, to není třeba Lipově Lázně, a tady byla lokálka na to, co tam není prostě dané. Vývojáři už to nedělali dál. Proč? Máme tady ten úsek. Tak. A my pomaličku a jistě přišlíme do stanice Jindřichov na Moravě s minutovým zpožděním. Což podle mě moc nevadí, protože to takhle 40, ale to je jedno. Takže pomalu jistě. Jo, jsem tam ulobou, kdyby to šlo otevřít tam i tam. Tak. To musíme hezky jenom takhle sklonit. Otevřít nemůžeme dveře zase opět. To nejde. Svítíme hezky předními a zadní nesvítíme, protože to není spojené. Kdyby je to spojené, ale vždycky, když máte dvoje soupravu, tak se vám to nespojí a zadu se neukáže to, protože tady musí být ještě jeden kabel spojený, který tady není spojený. Takže, chápeme se. Tak a já myslím, že můžeme vyrazit a naše příští stanice jsou Nové Losiny. Pokud to teda zastavujeme, ne? Jo, Nové Losiny. Mám příjezd 18 a odjezd 18. Opět svítíme a tady jsem to už nerekonstruoval, protože jsem nechtěl. Jak tady už je tak já, že do 97. Teď je tady sice ještě 71, ale už je tady dál, už je tady 97. Tak a naše příští zastávkou jsou Nové Losiny. A můžeme jet. Tady bude pískaček, tady je posun. Tady mám pískaček. Teď je. Tak to
Takže dobrý. A myslím, že dneska je to brzo, dneska skončíme ve stanici Hramzová. Ne, dáme to do těch Horní Lipové. Dojedeme do té Horní Lipové, když jsme začali do Horní Lipové, tak končíme v Horní Lipové. Tady ten díl bude trošičku delší, tak rozhodně si nezapomeňte do něco půjčit. A pokud jste další videa, jste si máte vlastně like, odběr, přišla jste a další ještě můžete dělat. Všecko můžete ještě dělat. Tady už taky další vyskočit, to je nakulovaný přes. Není to taky strašné jak nástravici, kdyby teď a už tam všude už jsou jako dobičky vteřiny. Ale dříve, to si prostě šel a furt přejel si přes, další přes. A furt si musel houkat. Bylo strašné. Tak tam člověk byl tam. Takže, každou chvilku bychom tam mohli být v Nových Losinách, je to za chvilku. Chápu, to vždycky tak odhadnout dobře. A myslím, že tady v nějakém úseku je dokonce i 20, ale ne někde. Tady je to možná. Je co dneska do Ramzové. Dneska jdeme do Ramzové. Takže, tak do Ramzové, že v Ramzové máme být 36 a v Lipové máme být 12, tak 36 děláme do už 30. Takže ještě do té Horní Lipové. Tady už bude někde ta zastávka. Bych se jako maličko asi tady je ta zastávka. Nové Losy. Ale my ještě musíme jet chviličku. Už jsem vypadal. Tak, zastavili jsme. Zastavili jsme v Losinách, minuta zpoždění. Tak a můžeme pomaličku jistě vyjet naše příští zastávkou. Jsme prostě Braná, kam máme dorazit ve 12:23. A on je 24. Za 4 minuty máme být v Braně a je to odsaď. To je 3,77 km. Za 4 minuty bychom to mohli dát, ale jestli to bylo furt 40, tak ne. Jo? Takhle. Mimochodem, jak se máte, pište do komentářů. Teď odejděte z tohohle videa, no nechte ho možně, běžte na to, já jsem udělal miniaturu. Počkej, to bylo teďka, tady bude dobrá zatačka, tak. Miniatura, kam mám teď? Už takhle to může být, takhle tak nechám. Tak. A naše příští zastávku je Brna, kde máme být 23, to absolutně stíháme, bude to za 3 km a máme tam být za 2 minuty. Tak. Už 2
21 minut videa. To je si, kámo, kdyby to bylo 44 minut videa, tak to by se muselo nahrávat na YouTube jako hodinu. Ať to tam dám teďka do soukromých a potom to ještě jako vydal někdy. Někdy to vydal. Třeba zítra. Dneska natáčím dneska 29. března, Velký pátek. Tak vám přeju šťastné Velikonoce. A užijte si je a ať se máte dobře na Velikonoce. A nevím, co ještě vám mohu popřát. Takže užíváte si Velikonoce, volna hlavně, že je tam svátek dvakrát, nebo jsme do školy. Super, ale mě to celkem nevadí. Je říct 2 dní, ale potom mi došlo, co jsem říkal, že mi to trošku nevyhovalo. Máte mi za minutu. 2,20 km. Tak to máme asi dát tou 40. To máme asi dojet za tu 40. Jako. Tady 40 celou dobu jsem tady chtěl. Takže tam máme dojet tou 40. Nevím, asi nijak. Zřejmě. Bych řekl, že asi nijak. Proč to přes asi ještě nebliká? Protože teďka projelo auto. Sedím na letadlo. Dobře, tam padají závody zrovna teď, jako jo? Padají zrovna teď závody a auto tam projíždí, no, to je super. Přijdu na ten přejezd. Jsem závody dole a jedeme. Tak, dobré. Přejeli jsme přejezd, nic jsme nezrazili. Už se budou zvedat závory, brzo. Už se zvedají. Brána je za kilometr a měli jsme tam být před 30 vteřinama. To nezjíháme, máme zpoždění trošičku máme zpoždění. Když to má být jako tak blbě, je to za míli. Za kilometr, když si to trošku jako vezmu, za 1 kilometr. Teď přesně za 1 kilometr je Brno. Ještě tam 25 jako. Ještě 2 minuty zpoždění dokonce. Proč mi to nesvítí tady? To je zvláštní. Proč mi to tady nesvítí? Já chci, aby mi to tady svítilo. Jo, tady se dělá tak. Strašníky. Tady ve skutečnosti. Zde bude znážíme se jedničky, to se musí oflaknout. Strašně tak musíš všechno otevřít. Jo, už mám, dobrý, spát. Brna za 30, za půl kilometru. Je 25, počte se. Jsme v Praze s 2minutovým zpožděním. Tak. Brna. Tady jsme čekali nějakou tu dobu. Tak už to slezává zase dolů, zastavili jsme v Braně. Tak, a po Brané následuje zastávka Ostružná a potom je Ramzová. Z Ostružné, myslím nejvíc, už můžeme vyjet, za 2 minuty zpoždění, takže můžeme vyjet. Teďka na této trati se s nikým nekřižujeme, protože pak je výluka. Že my jako kdyby jedeme tam a zase zpátky a
potom tady, jak je 31, přijedeme, tak už potom nejde žádný vlak. Takže postavíme si takhle, tak uděláme oba dva ty vlaky teďka. My teďka uděláme jenom zpátky to pojede se už. Do Hanušovic to pojede samo. A tady se to prostě teď to fakt jako svítí. Ne, to svítí. Tak. Můžeme jít dál. V popisku máte model na tyhle 814 regionovy, taky na trať. Máte odkaz na stažené tratě. Ale ty přeze tam nebudou, ty vlastně moderní, to si můžete musel asi udělat sami, protože jsem to vybral, ještě tam byly úplně staré ještě, tak jsem si to předělal. Takže jako jo, chápeme se. Tak, právě 80. A mně se přesně 8 povedlo vydat video z Tumbleguide 1. GTAčko, Minecraft. A nevím, co dalšího ještě mohlo být. Ostružná je zač 5 km. Má tam být za 3 minuty. Prostě jsem nebyla spoždění, takže kdyby se vyjel čas, tak to mám hezky za 5 km za 5 minut. Hezky stíhal, kdybych neměl za 2 minuty toho spoždění. Ale to nevadí. Takže. My hezky teďka pokračujeme do stanice Ostružná, 4 km a tady je hezky takhle nadjezd nad silnicí. To je zimku. Nemůžeme udělat, že pojedeme přes, pojede samotná tady ta regionová z Hanušovic, přes Jeseník, přes Soulaky, Jindřichov ve Slezsku až do stanice Krnov. Prostě tak a tam většinou ten spěšňák jezdí jenom samotná ta žlutá regionu. Samotná třeba. Takže a přímo jsem tady ta Jihočeska tady jede. Ale nejsem si jistý. Nebo tady možná ještě jezdí Moravskoslezská, ale to tady není v tom. By si každý musel jako vybírat, jaký ten chce, jaký vlak. No. Tak, už tam pomaličku a jistě budeme. Za 3 km jsme tam. Tak to 3 km jsme ve stanici Ostružná a my dneska jdeme do Ranzovec, co se taky třeba napojené na to. Můžeme někdy udělat stream tady z toho. Ale to nevím, se mi neptejte, já nevím. A víte co nejlepšího, tady vlastně taky máme zrekonstruovaný Břest. Tady, jak jsem se díval, taky nezměřuji tam dokonce výzry, něco tak dál. Takže takhle jsem se neměl. Takhle, hezky, česky. Tak. Testování na auto, to je zvláštní, to bude pískaček. Po dlouhé době to bude pískaček.
Aha. Tak, hezky. No, zvolil jsem si se už posunul. Postužná je tady. Jsme teďka tady. Šparovou hospital. Takže tak. Za 2 kilometry. Most nad cestou. Myslím, že to nad cestou. Je to nad cestou. Před chvilkou přejížděli. Už tam budeme, každou chvilku jsme tam budeme. Tak. Každou chvilku jsme tam mohli být. Nahrává se mi všecko, zvuk. Nahrává se mi. Komediantky tohle, tu další, to se teď dělat pouštím z toho. Takový pískaček, to tady nevšiml. Tak jsme se zakoukali. Tak, tady už máme výjezdové návěs. To je super do Ostružné. Se 3 minutama zpoždění jedeme do Ostružné. To je super. Tak. Vidíme výjezdové na Stydlo. Stydlo. Návěs jídlo. Já vidím. A takovýhle odstín je už Moravskoslezská republika. Už to vlastně pro Moravskoslezskou tu, to je Pardubická, Presy je odstín, akorát je to místo Pardubické, které je napsáno Moravskoslezská republika. Tady už bychom mohli začít brzdit, protože vyjíždíme do Ostružné. Se 3 minutami zpoždění. Ostružná, vítejte v Ostružné. Tady ta malá budka, jak vidíte, tak to je muzeum železnice tady. Ostružné u nádraží. Takto tady přijeli jsme do Ostružné, tady jsme tam byl kapřes hezky. My jsme distributor, jo. Tak se 3 minutama zpožděním. 3 minuty zpoždění odjíždíme z Ostružné. Naše příští stanice, naše konečná Hramzová. Tak, to se kýve. Hramzová, tam přijdeme podle mě za 4 minutami zpoždění. 4 minuty. Můžeme pomaličku a jistě odjet z
Hanušovic, z Ostrožné a Rabzová je za pár kilometrů a měli jsme tam vypravit teď. Teď běžíme z Ostrožné. A už jsme rozjeli Ostrožnou. Myslím, že je dobré. Takže tak 2 minutky spoždění stáhneme. A potřebuji 45. 45 to dám. Trošku pět. No, bude. Tady někde bude strašně dobře. Vyjedu, schválně. Už tady strašně. Říká, což je dobře. Takže. Nebo chcete to risknout až do Horní Lipové? Já nevím, jak bych to riskoval. Víšte co, dojedeme to tady do té Hramzové a tam dneska zůstaneme stát konečně. Tak se počíme. Nástup a výstup a vlak bude připraven k odjezdu. Tady se už v tom spoluvní ostrovci, protože my jsme teďka z toho, tady si Hramzové. Tady si budem to. Tak už tam budeme. 5 minut zpoždění zatím. Převis pro 20 dokonce. Si to snížím, tak na 30 si to snížím. Tak. A už budeme na Ostrožné. To už je Ostrožná. Se 2 minutama zpoždění. S 2 minutovým. Ve 45 vyjíždíme. Na Bašku vyjíždíme. Tady třeba už není přejezd, jo, takže my to máme začít jezdit. Dobré. A tohle bude do dnešního takového videa. Stejných simulátorů vše. Pokud chcete další takovéhle videa, rozhodně zapomeňte dát like, odběr a my se uvidíme zase u dalšího videa. Zatím čau.